domě se měnily věci. Cerkev se bude rozšiřovat. Deváťáci byli šerpováni. Povodí prořezává náletové dřeviny. Obec má nový traktor. Rekonstrukce Hornohuťského potoka pokračuje. Travnatá plocha u haly se stala cílem neukázněných pejskařů. Cerkev se připojila k hodině země. V sobotu 4. března proběhl v kulturním domě v Dolní Cerekvi takzvaný svap. Ten se v obci konal už po druhé. Akce, při které je možné zbavit se nepotřebných věcí, se vydařila. To potvrzuje i rostoucí zájem občanů. Svap v březnovém termínu navštívilo přes 105 lidí a bylo vybráno 553 kg věcí. Kromě oblečení, knih, obrazů a dalšího vybavení domácnosti bylo na svapu možné vidět také hračky nebo třeba drobnou elektroniku. Další v pořadí již třetí svap se uskuteční v sobotu 27. května od 13 hodin. Zastupitelstvo městy se schválilo nový územní plán. Pořízení územního plánu nového je na můj vkus až moc dlouhý proces. My jsme vlastně zahajovali ten proces vlastně ještě ani ne to předchozí, ale ještě to předcházející zastupitelstvo. Každopádně teď už to konečně dopadlo, územní plán je vydaný, schválený. Nový územní plán počítá s několika novými rozvojovými lokalitami. Jedna z nich se nachází na konci Kozí uličky. Tady na to pole za mnou nám povolili 16 parcel pro nové domy. Ta parcela je vlastně tam odzadu od toho plotu Zemanova, kousíček ještě nahoru do kopce a vlastně až tady k té stejlecké cestě. První řada domů je napojená přímo vlastně tady z Kozí uličky, na druhou a třetí řadu domů se pak buduje nebo bude vybudovávat nová komunikace. Plán nové výstavby závisí na tom, kdy se obci podaří vykoupit potřebné pozemky. S další rozvojovou oblastí se počítá například nad Stráneckým dvorem. Tam ty majetkové poměry jsou trošičku snažší. Krom toho ta plocha vlastně ve starém územním plánu jako jediná z těch nových byla. Takže tam to bylo trošičku snažší a mohli jsme ten proces zahájit dřív. V územním plánu je také zahrnut jednotný styl budoucí zástavby. Je tam i nějaké tvarosloví střech, orientace střech. Nebude to tady moc být úplně, jak já s oblibou říkám, vlastně šmoulí vesnička, tak kde šmoulové si postaví každý ten svůj domeček jinak barevný, jinak orientovaný, někdo ho má kulatý, někdo hranatý, tak to tady tak nebude. Ta uliční čára se musí držet striktně, tam je to prostě už teďka v tom regulativu přímo napsané. A i ty tvary střech a i myslím barevnost střech tam je nějakým způsobem řešena. Dalšími rozvojovými plochami se počítá také u nové silnice a ve Spělově. Tradiční josefovská zábava se uskutečnila v prostorách kulturního domu v Dolní Cerekvi v pátek 17. března. K tanci i poslechu zahrála kapela Red Rose. Součástí této společenské události bylo také šerpování žáků 9. třídy základní školy. Chybět nesměla ani tombola. Povodí Moravy zahájilo v okolí řeky Jihlavy čištění toku, které zahrnuje především vyřezávání mnohaletých náletů, z nichž některé mají v průměru i více než metr. Jedná se o dřeviny, které zabraňují snadnému průtoku vody. Ten úsek navazuje na ten loňský, který byl zhruba po ten mostek, který je k železnici. A teď se jde vlastně od mostku směrem k zahradám. Řádově počítají s tím, že by rádi došli někam k zahradám nebo v tom ideálním případě až po školu, ale asi všichni víme, že to nestihnou, protože už začíná zase to období, kdy třeba hnízdí ptáci a ta příroda se zpátky probouzí, takže už vlastně končí to období toho zimního spánku i dřevin, i živočichů. Část toho dřeva si nechává povodí, to jsou ty velké klády, část toho menšího se štěpkuje a to jsme se právě s povodím domluvili, že ta štěpka se nechá tady v Dolní Cerekvi, je k dispozici za tou truhlárnou Javůrek v areálu vlastně budoucího sběrného dvora, k dispozici našim občanům vlastně k volnému rozebrání do zahrádek. A podle mé vlastní zkušenosti ta štěpka je teď velmi dobrá, vypadá velmi dobře, takže si klidně přijeďte, bednu dvě si naberte. Akorát pozor, pokud bude pršet, chce to gumáky. Městys má k dispozici nový multifunkční traktor. Je to traktor korejské výroby, Kyoty
RX 73 koní. Primárně bude traktor využit samozřejmě v zimě na zimní údržbu komunikací, kde vepředu díky předním ramenům a vývodům pro hydrauliku bude čelní hradlice šípová a zároveň vzadu nesený válečkový sypač s možností vlastně samo nakládání posypového materiálu. Traktor najde své využití i v letních měsících. Tak do budoucna se počítá s pořízením hákového nosiče kontejneru za traktor, tak aby byla možnost variability mezi hasičským manem a traktorem, takže pro nepřístupnější terén ten traktor je ideální. Že je nový stroj potřebný, se už potvrdilo. Hned druhý den po slavnostním předání klíčků traktor odjel do Rohozné, kde se podílel na čištění ochranného pásma cerekvického vodovodu. Traktor s čelním nakladačem vyšel na 1,5 milionu korun. Z toho byla bezmála polovina pokryta dotací z podpůrného a garančního rolnického a lesnického fondu. Rekonstrukce Hornohuťského potoka pokračuje. Po krátké zimní pauze, kdy byly práce na některých úsecích kvůli bezpečnostním pochybením zastaveny, se dělníci do koryta potoka opět vrátili. Travnatá plocha vedle sportovní haly je i s hasičskými překážkami volně přístupná veřejnosti. V poslední době se však stává cílem neukázněných pejskařů. S tou běžeckou dráhou, které využívají naše úspěšné hasičské děti, teď máme poměrně velký problém. Po zimě, já chápu, běhali tam třeba myši a když sem chodí lidi venčit psy, tak ti psy ty myši hledají. Ale ten první hasičský trénink málem skončil katastrofou, protože děti opravdu zapadly do obrovských vyhrabaných děr a je to o zdraví, kdy ty naši možná až na hraně reprezentace se pohybující svěřenci si tady můžou zlomit nohu a klidně vlastně tu svoji i reprezentační kariéru tady pohřbít. Kromě děr jsou problémem i psí exkrementy. Ty děti tam tahají hadice a ty hadice potom holýma rukama motají, tak aby se tam nevyskytovaly psí exkrementy. Opravdu to nechcete, když vám potom přijde dítě domů, které se samozřejmě utře o sebe, když něco takového na sebe z té hadice namotá. Tak poprosil bych o nějakou normálnost v tom, aby jsme se chovali normálně a těm dětem umožnili u nás sportovat, abychom, a já jsem toho obrovský nepříznivcem, tenhle areál nemuseli oplocovat. Dolní Cerekev se připojila k mezinárodní akci Hodina země. Cílem této akce je upozornit na změnu klimatu. Díky dobrému počasí bylo navíc možné pozorovat hvězdnou oblohu bez světelného smogu přímo z ulice. Hodiny země se v letošním roce zúčastnilo 137 obcí a 55 organizací.